Takže čus lidi, toto video budeme poprvé stavět poprvé build battle. Budu hrát s nubičkem a tamhle vlk si něco bude stavět vzadu. O, tady krásná trhneme, jak jsme ten portál. A udělám to nerad a poprvé, jo, ale dejte prostě ten odběr, dejte like, odběr, prostě já dostávám na video normálně jen 3 lajky a odběru mám jen 11. Co tady děláte? Jako je? Hele, já taky uvedu video, jo? Teď on má 56 odběratel, nebo kolik, a já mám jen 11 nebo 12, to je zlý. Já bych tak mohl dát. Chvilku počkej, jo? Tak, tady mám já pole, tady jsem se krásně vyhradil. Ještě si vezmu a trochu si tady udělám víc místa. No a dneska, jak můžete vidět, tak já mám nový skin. Já taky mám nový skin. A dneska otlesk pro můj nový skin, ale to je jedno. Teďka budeme hrát takový prostě build battle se z tohohle, jo. Dá se říct build battle, říkám, a to kdo? No, jdeme prostě stavit build battle, kde mám moji čestku. A budeme stavit asi dům na stromě, jak vidím, ne? Asi jsme blbí, my jsme připravili věci, které jsou určitě na dům na stromě. Tak si dejte survival, prosím. Jo, tak jo. Dáme mi dead to menu. Ale že tohle nemusí dělat, dáš 3 a 2. Jedno, ježiš, mě to nezajímá. No, okay, takže dáme, hele, počkej, já si vytáhnu stopky. Hele, máte někdo stopky? Nebo aspoň telefon, mám stopky. Jo, mám u sebe hned. Ale... tak tam nastav stopky a dej 10 vteřin. Jo. Nastavíme 10 vteřin. Můžem? A mimochodem je tu ještě tady vlka, ten tady staví nějaký svůj moderní dům, na který se koukneme, na konci videa. Časová? Přeskakujte video, jo, abyste viděli ten vlkův jeho dům, takže... jdeme na to. Takže počkej, já si vezmu bloky. Kažený. Počkej, já to musím začít. Takže já už... takže mám, já už mám přichystaný. Taky máš? Můžu se ochovat? Můžu stopovat? Halo, neslyším vás. Můžu stopovat? Můžu stopovat? Neslyším tě, máš asi vyplej mikrofon. Halo. Můžu dát stopky? A nevšimejte si pozadí. A napište komentář, jakou hru byste nejradši hráli. Jestli je to Among Us, mě to vůbec nevadit nebude. Já vás neslyším. Mluvte. Mluvte, já vás neslyším. Možná nějaký zvukový problém, já vás neslyším. Slyšíte mě?
Doufám, že mě slyšíte. Už je to 5 minut a to jsme ani nezačali. Ale ty jsi vypad! No to je jedno, tak jdeme. No protože já jsem vás neslyšel, já jsem nevypad. Jsem se odpoluto... Ticho. Takže, 3, 2, počkej, já si ještě vemu jídlo. Menší, tady byl zvukový problém, tady kravičko, ty jsi tady se mnou. OK. Takže... tak já si to nakládám, lomeno, ty time stage day. Já mám nachystaný stopky. Takže, 3. A já pustím stopky, jo. Ne, já mám 3, 2, 1, stop. Já nestínu postavit něco, jsem neměl připravené věci. Ne. Ní. Konec. Ale já jsem nestínu postavit. OK, tak znovu. OK, tak znova. Takže? Máš asi další zvukový problém, já tě neslyším. Že nic neříkám. Aha, no takže 3. No, 3. 2, 1, teď. Mám menší vypečenou věc. Už to nefunguje. Teda ne, ještě ne, konec. A konec. Bloky z ruky. Máš hezký domek na stromě. Bloky z ruky. No jo. Jo, tak jo, beru. Tak jdem. Hodnotit. Tak tohle má být co? Já nejsem jednoblokovej. Koukni se na můj. Kde to je? Kde máš ten dům? Tady mám dům. Tohle je můj dům. Je na stromě. Nemůžeš si stěžovat. Jak ti počkej. Jak to přežil? Aha, ty máš krásy. Kvalita na prvním místě, že jo? Mám hezký dům. Musím ohodnotit kvalitu. Ještě jsem si tady zasázel kytky. Co jsi držel v ruce? Ty dvě domy stojí za prd. Ty jsem ho měl krásný. Já ho mám ale u čestu. Ty jsi mě zničil čestu. Nic neude. Teďka čekám. Nic neude. Končit. OK, tak to je konec videa. To bylo dlouhý build battle, tak to je ještě ostávají. Tak ahoj! Tak. Krása.
10 minut. Tak to se ještě kouknu na dílo pana Vlka. Pan Vlk ávkuje, tak mu dáme... Game mod. Survival. Vlk. Enter. Tak, bude sem. Tak jde šlapnou desku. A když se pohne, tak se odbouchne. Halo? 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 Dali už komentář, tak jsem taky dopojili. Mě to dělá docela radost. A jsem nějaký komentář, tak bych si dělal nějakou kopírování. Komentáře. Thank you.
už to... Prostě jaký video byste chtěli, tak ho natočím, pokud nebude něco můžu natočit třeba na FGčkách The Fit, Palermo Town, prostě něco takového. Mě to potěší a vám to vůbec určitě nebude. A měl bych si udělat nějaký to, ale já už to vlastně mám. Bylo by to době, právě. A uvidíme se příštího videa. Čau!